Takže čau to dnešního videa. A tohle videjko bude vlastně všichni moji zácní LPS a snad tohle videjko bude mít co nejvíc slénučí, co můžete dát. Takže první LPS vzácný je tento, to je tato SHC. Dostala jsem ji teda od LPS Benny, spíš vyměnila. Nebudu říkat za co a je to super. Tady takovou dírku. A LPS nemá, ale není to fake, vidíte, že to není prostě fake. Nemá rezový krček a není to fake. Pak mám tady teda další SHC. Má teda takhle dva, normálně bez, já se omlouvám, to se mi nepovedlo. Se moc omlouvám, to spadlo. Takový pozadí. A tady má teda takový srdíčka v uších a to tam neměla a je to teda takováhle tigrovaná. A pak mám teda tuhle srdce, která je bohužel opravená. Padá jí krček, protože se mi zlomila hlava. Já jsem si s ní takhle normálně hrála, ale jako se mi to nějak způsobivě ulomilo. A tak to vypadá. Víte, nějak to tam uvolnilo, musím to přilepit. Takže. Pak tady máme dogu! Je to teda doga Bella, aspoň u mě je Bella. Má dírku, ale to se. Pak tu máme tuto pohlednicovou dogu, má dírku. Někde, jo, tady má LPS. A teda je super. A má takové ornamenty, prostě je to pohlednicová. A jmenuje se u mě Jack. Pak tady mám ještě dogu Sašu, je to u mě kluk. A to Saša je teda i klučičí jméno a jmenuje se Saša a je to kluk. Jo, a ještě plus, teda, on nemá dírku, on má magnet. Ale prostě teda nemá, ale je prostě rozkošný. Pak tady mám Lea. Je mi jedno, že to není doopravdický Leo podle LPS Lucky 1, ale to je jedno. Tady má dírku a tady má růžový LPS. A jmenuje se u mě Leo. Jako další dogu tady mám Zoe. Je teda moc hezká, já jsem si ji oblíbila hodně. Tady má tady něco pod okem, ale mě to vůbec nevadí. Dírku, ale LPS nemá. Tak tady mám teda růženku, tady má LPS, tady má dírku. A má takový to, který nejde sundat, jinak by se toto. Ale prostě je super, dá se jí to sundat, ale prostě se to vysypalo, takže no comment. A je super. Jo a ještě jedna informačka. Teďka se mi došlo, že jednu dogu teďka nemůžu najít prostě. Mám ještě Bena a pak mám, toho jsem ztratila Bena a pak mám ještě takovou, má odbar, vypadá skoro jako růženka, ale já jdu najít. Už jsem ji teda našla, je to takováhle, tady to tady má jen tak vytetovaný a je super. LPS a zde dírka. No a tohle je konec videa, mám teda 7 dog a budu jich mít celkem 13, takže tak a prostě no comment. Budu mít dalších nových, a počkej, kolik jich budu mít? Ne, budu jich mít 12, takže super. Takže já se strašně těším, miluji vás, ahoj.